Hezký den začínají úterní polední televizní noviny. Odpoledne začne první letošní schůze poslanecké sněmovny. Dolní komora by měla řešit třeba návrh vládního zákona o ochraně oznamovatelů protiprávního jednání ve firmách. Poslanci se mají zabývat i změnou ve výběru členů Rady veřejnoprávních médií nebo senátní novelou, která ruší monopol VZP na pojištění cizinců. Městský soud v Praze se zabývá vraždou řidiče sáskové společnosti z roku 2007. Čečenec, který se za ní odpikává 22 let vězení, žádá o obnovu procesu. Vyšší informace má kolega Ondřej Špalek. Během série silných bouří v Kalifornii zemřelo v posledních dnech nejméně 14 lidí. Jeden člověk se pohřešuje. Na západě Spojených států mají domovy opustit tisíce lidí. Doporučená evakuace se týká i domu prince Harryho a jeho manželky Meghan. Prezidentské volby oficiálně začínají za tři dny. Lidé, kteří jsou v karanténě, ale budou volit už zítra z aut na speciálních drive-in volebních místech. A právě ty se už ode dneška připravují. Policejní hlídky pronásledovaly u ostravy prchajícího řidiče. Po dálnici D1 směrem na Brno ujížděl vysokou rychlostí, mnohdy přes 200 km v hodině. Nakonec ho policisté dostali do takzvané smyčky a chytili ho. Auto opakovaně řídil i přes zákaz řízení a byl navíc pod vlivem alkoholu. Především díky teplému počasí je v celé Evropě nízká spotřeba plynu a platí to i v České republice. Zásobníky jsou plné z 86%. Podrobnosti má kolega Petr Zapletal. Chvaletická elektrárna na Pardubicku vyrobila nejvíce elektřiny v historii, a to skoro 5 terawatt hodin. Překonala tak rekord z roku 1981. Hnědouhelnému zařízení ale stále hrozí omezení provozu. Nemá totiž platnou výjimku na vypouštění škodlivin. Podrobnosti přidá kolega Petr Brzek. Do Česka se v dalších dnech vrátí zimní počasí a od středních poloh bude sněžit. Podrobnou předpověď počasí chystají na TN Live, kde je kolegyně Rebeka Diatylová. Rebeko, jaké teploty nás čekají? Pokus o první start vesmírné rakety z území Velké Británie se nezdařil. Speciálně upravený Boeing 747 společnosti Virgin Orbit sice raketu vynesl do atmosféry. Stroj měl ale krátce po oddělení od letounu problémy a na oběžnou dráhu se nedostal. Jaká chyba se stala, zjišťují experti. Krádež jízdního kola za téměř čtvrt milionu korun vyšetřuje kriminální policie v Liberci. Zatím neznámý zloděj vnikl do tamní prodejny. Majitel obchodu v zápětí zjistil, že mu sice chybí jediné kolo, ale to nejdražší, které aktuálně měl. Lídři Evropské unie a Severoatlantické aliance chtějí i nadále podporovat Ukrajinu. Podepíšou proto historicky třetí společné prohlášení. Nad posledním se sešli v roce 2018. Více informací přidá kolegyně Háta Sasmanová. Ukrajinský prezident Zelenský telefonicky poděkoval českému premiérovi Petru Fialovi za vojenskou podporu. Ve společném rozhovoru také uvedl, že očekává další pomoc. Polední televizní noviny jsou u konce, za chvíli ještě sport a počasí a další informace v 17 hodin. Hezký den.